Tak, moji milí kamínci, jsem strašně ráda, že jste přišli na moje narozeniny, že si s váma můžu tady ťuknout, připít na zdravíčko a doufám, že ještě spolem několik roků budeme fungovat a kamínek pojede dál, i když já tady jednou nebudu. Takže, takže na zdraví. Na zdravíčko, Haňo, Paňo, a neplačte. Plačte na pilu. Srdíčky štěstí.